Strana 31: Cvičení 3: Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Čteme: Ve starověku v Ázii věřili, že kýchnutí vyhání z těla škodlivé látky. Řekové si mysleli, že kýchnutí je znamení Bohu. My víme, že při jednom kýchnutí může do okolí vyletět až 40 000 bakterií drobných částeček. Úloha A. Kolik bakterií z kýchnutí se během dne může vyskytnout ve třídě, když každý z 24 žáků jednou kýchne. Tak to je zajímavé, no, taková mírně nachlazená třída. No a kýchnou jenom jednou, tak uvidíme. Takže jak to mám vypočítat? Jeden žák 40 000 bakterií ze sebe, když jednou kýchne 24. Žáku x 24, takže jo, ale tohle vedle sebe pamětně nedám. 40 000 krát 24, pěkně to půjde pod sebe, tak kde pak máme pravý tečko, kam pak se nám schovalo, tady jde dole, takže si ho vememe, potrhneme a jdeme počítat. Tak. 4x0, 0, 4x0, 0, 4x0, 0, 4x0, 0, 4x4, 16. Tak pozor, a teďka, aby ty sloupečky, ty řády byly přesně. A teďka násobím desítkami, takže pozor, tady jsem úplně to nenapsal pod sebe, takže 2x0, 0, takhle, 2x0, až sem 0, 2x0, tady třetí dvakrát 0, čtvrté 0 a dvakrát 4, 8. Takže takhle pravítko zpátky. A teď to sečteme. 0, 0, 0. Fuj, hezká 0. Takhle 6, 9. Takže když, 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 24 žáků kýchne jednou ve třídě, tak do povětří kolem sebe vylétne 960 tisíc bakterií. Jo, je to tak. Tak teďka jsem počítal já, tak Béčko zkuste zase vy. Na chvíličku přerušte video. Tak co pak jste to měli počítat? Kolik bakterií z kýchnutí se během dne může vyskytnout ve třídě, když třetina z 24 žáků jednou kýchne? Třetina. No, tak když všichni žáci 960 tisíc bakterií, tak když třetina žáků, tak i třetina bakterií. Tak já to udělám takhle: počítám B, 960 tisíc děleno třemi. Na tři stejné části všechny bakterie. Takže to máme jako když počítáme 96 děleno třemi a ty nuly tam dáme. Takže 9 děleno třemi je 3 a 6 děleno třemi je 2 a 4 nuly. Za to 320 tisíc. To bylo rychlý. Jak se vám to vyšlo? Taky? Podíváme se na řešit. Aha, tady to počítali ještě jinak. Výsledek stejný. Jedna třetina žáků. Aha, počítali, nepočítali třetinu bakterií, ale počítali třetinu žáků, to je krát to je osm třetina žáků a potom 8x 40 tisíc. No, tak já jsem šel jinou cestou, ale dostali jsme se ke stejnému výsledku. V každém, v každém případě když si kýchnete, tak prosím vás, ruku, kapesník, něco před sebe, protože vidíte, kolik bakterií z vás může vylétnout.